Zdravíčko dámy a pánové, dneska pro vás mám takovou oddychovku jménem From Dust. Hra je z roku 2011 od Ubisoftu, má český titulky a je docela zábavná. Vy jakožto bůh čelíte přírodním katastrofám a musíte ochraňovat svůj primitivní kmen tím, že ovládáte přírodní síly jako vodu, zemi a podobně. Nakonec to uvidíte sami. Videa budou ve Full HD na 60 fps a s českými titulky. Hru budu natáčet od začátku do konce s mým blbým komentářem a epizody by měly vycházet pravidelně každý den, tak se pěkně usaďte a může být na to. Takže dáme si nový příběh, jasně. Dis Nikita, ai sikuya bertama. Tida kata mekumob, tida ro kajketawi, tida gro nanshi lakilaki, tampa kita terpisah, tasindiri dan duniani. Bertama kita ro belaga untuk lazima dunia. Kita ada dalam roh beta, lazima dunia. Tapi fikira roh kosong dan kami jawapan. Setelah meditasi ini bahagia, perjela inaweza boleh bermula. Takže nový příběh z paměti, putování. Lidé se snaží dostat k průchodu, následujte jo. Posuňte dech a ovládejte kameru myší. Dobře. No, takže oni se tady objevili úplně vygumovaný a pomocí vlastně hudby začali ovládat tenhle ten dech, který ovládáme my. Jo. A musí se dostat tamhle k průchodu. 0 z 5, takže 5? 5 lidí stačí, aby se tam dostalo. Jo, tak to snad nebude problém. No, kmitaj pěkně. Jo, tato žena může stavět vesnice, získává znalosti a hrát hudbu. Aha. To dál. Moře zničilo naši cestu, jsme uvězněni. Pomozte nám dostat se k průchodu. Jo. Hilfe! Dech je schopen absorbovat a vypouštět zemi. Pomocí pravýho tlačítka absorbujete hmotu a pomocí levýho ji vypustíte, jasný. Postavte pomocí země most, po kterém se lidé dostanou k průchodu. Takže já si tady, jo. Vy takhle vlastně naberete a vypustíte. No a je to. Takhle se ta hra vlastně hraje. To je de facto celý vlastně, vy máte jenom tenhle ten dech
A ovládáte ho, berete zemi, vodu, skály a já nevím co ještě, to je asi všechno. Tak běžte. Tak, jsme všichni? Jo, asi jo. Co teď? Jo, jezerník. Sebuwa dunia yangu baru di bawa ya kita. Orang zamani tila menubu sebuwa atyang samanu. Kita bermai sherere kijiji. Jo, takže toto je jeden z totemů, který zde zanechali starobylí. Tady můžeme postavit vesnici. Skupinu lidí k tomuto totemu přivoláte stisknem mezerník. Pojď. Na jeho místě, takže takhle. Jo, uděláme mostek. Hned to bude. Už to sypu. No běž. Nedělej fóry. Tak. Tady jsou vlastně starobylí, nebo byli tady nějaký starobylí, kteří tady zanechali tyhle ty totemy. Jo, a tyhle lidi, kteří jsou tady, jsou absolutně vygumovaní. Co je tohle? A, už to stojí. Naše první vesnice je postavena a nyní už je soběstačná. Průchod však zůstává zavřený. No, tak to není problém. Postavíme most, ne? Abychom otevřeli průchod, musíme postavit vesnici u každého totemu na ostrově. Ikony v levém horním rohu představují jednotlivé vesnice, které máte kolonizovat. Postavte vesnici u druhého totemu, absorbujte vodu v okolí, aby se na místo mohli dostat lidé. Dobře. Takže počkej, takže tady to... Jo. Tady vlastně nemůžem, takže musíme tu vodu obrát. Odebrat. Vyhodíme ji hezky mimo. Co teď? Jo, už to jede. Zase další most. Moment. Ano jo. Hilfe! Tak běž. A ještě tady si postavíme ten most. Tak. By mělo stačit, asi ne. Tak, to je dobrý. A co je tady to? Počkej, jo, oni to staví docela rychle teda. Když lidé postaví vesnici, vysazují vegetaci, která se šíří územím dále. Ukazatel v levém horním rohu, jo. Takže polovina území je pokryta palmami a tak jste odhalili nový příběh kmene. Pokračujte v šíření palem a lákejte tak zvířata. Tak, ukazatel jo, zkuste přidávat zemi do okolí palem a urychlit tak její šíření. Objeví se zvířata a odhalí se vám příběhy z pamětí kmene. Aha, tak kolik máme? Máme půlku už vysazenou. Jo, ono se to šíří, hele, rychle docela. Takže ještě si skočíme tady pro to, co to je. Nevím, co to je. Jo, tady to rozšíříme taky. Čím to hezky spojíme.
Tak oni tady budou i zvířátka, tak to si pořídím svého vlastního pejska. Tak. Ale ne, vodu ne. No tak. Vem to. Jagot. Tak, dobrý. Nyní jsou všechny totemy zaliděné. Průchod se otevřel a lidé jsou připraveni k přechodu na druhou stranu. Až budete připraveni, stiskněte mezerník na průchod a pokračujte na další území. Dobrá tedy. Tady. Jak to tady s váma vypadá? Jo, co je tohle? No tak. Nový příběh z paměti, geologie. Aha. A už to máme skoro pokrytý. Migrující zvířata našli místo, které se jim líbí a zastaví se tu. Pokračujte v šíření palem. Dobrá, tak už tady máme živý žádka. Co to je? Tohle mají být zvířata? Ty, to vypadá nějaký, jak nějaký červy, ty vole. No, dobrý, no. Tak, dobře, no, takže, tak ty budeš červík, ty budeš, já nevím, třeba Alois a ty budeš mazel. Tak, živý žádka máme, ale já se to tady takhle půjčím. Tak, tam to hezky rozšiřuje. Kolik máme? 3/4 zeleně. Tak, ještě je tady něco, co bych mohl sebrat? Asi ne. A to je ten průchod. Jo, to tady je docela. Jo, tak ten ještě ten průchod, a tady máme ještě. Počkej, tak tady to ještě rozšíříme. Dobrý. A co to je ten průchod? Ten taky necháme ho zarůst. Ta zeleň vlastně roste jenom na tom písku, nebo písku, no, je to země, no, vypadá to jako písek prostě, ale víte co, ne? Tak. Dobrý. Tohle. To se taky zbavíme. Tak, tohle už by mělo snad stačit, ne? Je to nechci. Nechci. No, to je asi pod vodou. Jo, už to bude, už nám to roste. A... No, tady je to taky, to je celý, to je cajk. A ještě tady možná. Petičku. Tak, tady ty se teda hezky množejí, ty zvířata. O, zvířata, no. Ej, červíček. Alois a mazel. Se nám rozmnožili na tu dobu. Tak už to bude. No, vypadá to dobře, ta grafika je fakt pěkná jako. Co tady děláte vůbec? Kam jdeš? No toto ovšem. To je modelka kmene. Tak, celé území je pokryto palmami. Odhalili jste nový příběh z paměti kmene. Kmen bude pokračovat ve stavbě soch v okolí vesnic. No, tak máme 100%, tak já myslím, že můžeme jít dál, ne? Do dalšího levelu. Kde to je? Tady. Tak, pošleme je dál. Projedete tam? Jo, projdou, super. Potřebujeme 5 lidiček, aby tam prošlo minimálně.
No. To je pěkný. Udíkej. Ty jo, jak kmitá s tou holí, co? A tam je nějaký bílej. Jseš... To je černoch albín, tohle. No jo. Ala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 ! Jalama kami membawa kami lakini namu dunkum ya berkuta ge mamaji masi bergatar duniani. Mhm. Takže v tomto údolí zanechali staroblí dva totemy. Musíme je znovu osídlit a to je vřít tak průchod. Takže otevřem. Postavíme vesnici a kde je ten průchod? Počkej, jo, tady je druhá vesnice. I jo, tohle, jo, to budeme asi muset sebrat. Mám takový pocit. Něco jako jsme předtím sebrali tamto, takže si k tomu hned uděláme cestičku. Tak. Aha. Mysleli jsme si, že je údolí bezpečné, ale šaman se zaposlouchal do dunění vln a ucítil nebezpečí tsunami. Ty vole, musíme přinést znalost odehnání vody zpátky do vesnice, než se objeví nebezpečí. Člověka vyšlete s tiskem mezerníku, jasně. Jo, tak tohle musíme odehnat vodu. Kolikže na to máme? Já jsem tam viděl nějaký 3 minuty. 3 minuty, no, no tak to nemáme moc času. Tak, běž. Musíš tady ale švihem teda. Protože 3 minutky, nevím no. Co s tímhle do prdele psí? Tak to, počkej, tak to. Musíme takhle. Ještě. Dáme to sem. Jo, to je lepší. Tak. A kmitej. To je běžec. Dobře. Už tam budeš. 2 minuty, ty jo. Ještě musíš cestou zpátky, ale. Už? To je hotovo? Jo, ty to neseš do vesnice, dobře. Tak pojď. A stihneme osídlit ještě tuhle vesnici nějak. Počkej, takže se musíme se zbavit té vody tady. Takže ji dáme úplně stranou. No to moc nenabírá, no ale... Bude to muset stačit. Dobrý. Ten písek vždycky, nebo písek, ta země, ona vždycky klesne trošku. Jak se to usazuje, tak to padá dolů. Takže ať to máme pěkně krytý. Tak a můžem osidlovat. Tak, ještě je tady něco. Moře již není naším nepřítelem. Jo, můžeme stavět znovu. Tady je... Jo, to je ten průchod, ne? Aha. Počkej, a stihnete to? Hele, ale vy to nestihnete. Počkej, to... Já nevím, ale...
Trošku švihem, tyjo, půl minuty, jako máte, chlapci. Já si tady zatím nějak něco vymyslím, co s tímhle. Počkej, tak já to, jo, já už vím. Ale si to vyzdvihnu a tohle pošlu. Vodu pošlu pryč. Jo, a je to tady. 3, 2, 1. Tak, co se děje? Ty kráso. Aha. Postavení vesnic u každého z totemů serbilých otevřelo průchod, takže můžete odejít. Absorbujte zemi v okolí jezera, vyprázdněte jej a vytvořte tak průchod. Mhm. Tak průchod máme otevřený. Jo, ale tady mi to... Počkej. Kde se to tady topí? Já nevím, hele, jak ti pomoct. Přežij! Já ti tady vezmu trošku to. Když má to... Vole, to je plné jak hovado. A jo. Ne. Tak to nezvlád. Tak, teď máme 6 minut. Aby jsme to tady nějak vyřešili. A tohle ještě musíme vypustit. Než přijde další tsunami. Takže tady to zamezíme. Nějak. Ale taky. A co s tímhle? Tohle vypustíme. Dobrý. To je. Mě zase volá. No vidíš, to je v pořádku, teď běž, ne? Tak, polovina území je pokryta palmami a tak jste odhalili nový příběh kmene. Putování. Pokračujte v šíření palem. No to budu, co bych dělal jinýho. Už tady budou živý žádka za chvilku. Tak tohle si vezmu. Tohle všechno si to vezmu. Tak. A jo, tady musím udělat. Kolik máme? Máme 5 minut, tak to je čas. My jsme snad měli stihnout, ne? Ještě trochu. Ještě moc. Tak dobrý, teď už se to musí šířit. Tady ještě si to... Ať se nám tam hezky šíří zeleň. A tyhle vody se musíme zbavit nějak. Tak. Dobrý. Tak to bychom měli. Tak běžte hoši. Máme ale půlku zeleně, tyjo, to není dobrý. Potřebujeme víc. Ale co kdybych to... Jo, já už vím, co udělám.
Tohle to ještě rozšířím, teda ať to jde nahoru. A tohle máme všechno, jo, ještě tady. A tak taková trocha jenom. Jenom taková troška, jo. Máme to na druhou stranu, tu vodu, ať to teče. Tak území je téměř celá pokryto palmami, to je dobrá zpráva. Máme 3 minutky. Tak dobrý. Vypadá dobře, tady už je to... Jo, jo, už se to šíří, to si myslím, že by mělo být v pohodě. Tady už to bude samo. Tak, celé území je pokryto palmami. Odhalili jste nový příběh z paměti kmene. Mhm. Tak to máme, to je cajk. A vy jste na tom mezerníku, teda na tom průchodu. Dobře, a kde máme žují žádka? Kde jsou žují žádka? Kde je Alois? Jo, tady. Tady jste, ale tady nemáte žádnou zeleň. No ale ono, než se to sem doplazí. Já doufám, že to nejsou nějaký masožravci, aby mě to nesežral kmen, ale... Snad ne. Jo, tady jsou taky, no no no. Jo, tyjo. No říkám, to je prostě modelka. To je modelka kmene. No jo. Pěkný, pěkný. Co vy tady děláte? Aha. Asi nic. Tyjo, teď jí sežere. Ne, nesežere, dobrý. Co myslel, tyjo. A tak to by tady nežili tak blízko, ne? Dobře, takže můžeme jít dál, můžeme jít průchodem dál. Tidak sebagai sisa-sisa zamani di mateso tidak menelengkali tapi itu menderita seraga bahari. Mhm. Nicméně, dámy a pánové, dneska to tady ukončíme. Další mapku si necháme na příště. Tohle byla klasická půlhodinka, nebudu dělat hodinku na úvodní epizodku. Protože si myslím, že ta hra není zas tak dlouhá, takže půlhodinka bohatě stačí jako úvod. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář. Děkuju všem, tohle bude pro dnešek všechno a uvidíme se zase příště. Doufám, že se u téhle hry budeme společně dobře bavit, je to zajímavá hra bych řekl, hra na boha. A tak uvidíme, jak to bude se zájmem a já se budu těšit zase příště. Mějte se a čau.